Máš 32 let. Jsem rád, že nám zkrasluješ náš Twitch svět. Cením si, že si dneska pozval tyhle streamerské slavé kusy a všichni si společně zahrajeme husy. Tvůj pořad Vole, to je parádní banger. A já ti teď odpouštím, že si na Twitchi řekl slovo nehodné k vyslovení. What? To kdo se mi tam nabural? Co? Tak tomu normálně musím už postavit, to už je vážné. A tím, že jsi řekl, ty vole, on spadl ze stolu. Jak mám tu druhou League of Legends podložka, tu mám Ty taky. vole, co ta Pokémon Nepočkej, to je na kartička tam, Medmon. hej, ty vole, Medmon, kámo, to je Medmon. PSA, vidím jí, hej. Počkat, mě tam je Jirko, 10. opak. Cože? Co říkáte ještě jednou? Nic, říkám, že se slyšíme. Tak jo, to je dobře. Zima, no to viděl. Kde jsi byl? Kde jsi byl? Zima. Kde jsi byl? Mluv, Počkej, teď ne. mluv. To víš, že to. Co mě mlátíš, ty debil? Mluv, kde jsi? F5. OK. Je tak já mohlo být 10, že teď se přemýšlej. Jo, dobrý point, dobrý point. Tohle mě zajímá, že? What the fuck? On tady zesnul? Oh no! Kámo, tady je rest po tom, co si nechal nastřelit vlasy. OK, jsme dnesky poskládaný vedle sebe, ty vole. Ty streamerský český účesy jsou hnedka vedle sebe. Takhle. Počkej, pracuju tam já nebo on? Teda bíráka. 14. Kámo, já tady prostě totálně ničím On mě one-shotnul, se nepočítá. Donato, ja ťa kurva zbožňujem, ty si taký fantastický. Ty si fantastický, ja pre teba ani nemám, akože, že neviem ťa opísať, to je to najhoršie. A rozmýšľala som nad tým v sprche, rozmýšľala som nad tým, keď som sa malovala dneska, keď som včera išla spať, predtým než som ti písala a tak. Rozmýšľala som, že aký si, ale neviem to opísať, lebo takého človeka som ešte nikdy nezažil. A prostě jí... Nice, no to zdi... Tady máme první NPCčko. Dobrý den.
cringe. Čo ti jebe rest? Jeden hit, Barney, jeb na to. Jeden hit, ty kokot! Však som tu doma je zbraň pichol do očí, ty kokot. Jungle, ide do konu. No, tak kde seš? Mami, co Tohle. seš za roli? Já ti to nevěřím. Já jsem kanibál. Aha, No, kam jdeš? tak někoho zajební. Zabíhaj No, zeta, já zabíhaj nevím, zeta. Jak to mám Mezerník, zmáčknout? zmaší mezerník. Co říkáš? Co? Jdeš k němu a Co zmaší říkal? mezerník. Ne, nikdo za mnou chodit nebude! Protože bych zdechl a byl by to GG. Kdybych špatně trefil, tak jsme 2 mrtví. Aha. Já ne, já jsem čistá. Hele, teď ho někdo zabil, kdo to Pavel! To si děláš prdel. Hajzec, podívej, Hajzec, prosím mě, zabil ty Já čurák. jsem chtěl zabít jedva, ono to trefilo tebe! Ty jsi debil, ty vole, ty jsi braindead. Ty jsi logotobie. Jaký 1v9 si dal do piči, si to zahrál jak bůh úplně. Nevermind.